Čau párci, já vás vítám u nového videa. Já nevím, jak už to mám uvádět, jo. Ale každopádně vás zdravím. Máme tu nový video teda. Jo. Začal bych tím asi nejdřív, že budu rád, když se kouknete na e-shop, budete mě sledovat na Instagramu, ale to už všichni víte, protože to říkám skoro furt. A tak nějak já vám nejdřív jako asi musím vysvětlit, co mě k tomu vedlo, jo. Na co tady koukám. Víte, že já jsem si koupil kady, měl jsem s tím nějaký plány, jo, tu dvojkovou kadinu. A tam jsem narazil na problém, mě to auto hrozně jako vyhovuje, ale narazil jsem na takový problém, že když chci vyjíst víc jako lidí, tak nemůžu, protože je to jenom pro dva. A má to vlastně tu boudu vzadu, což je skvělý, ale prostě nepřevezete jako třeba tři lidi, jo, jako i se mnou. Takže prostě to mi docela vadilo. Docela to byl boj, myslel jsem si, že ne, ale chvíli jako vozit jako někoho vzadu za těma mřížema je to docela vtipný, ale prostě se to nemůže. A tak nějak teďko i Borisová prostě říkala, když jsem byl v Rakousku, mimochodem to vám pustím jeden klípek, ta nesklamala prostě. Hej, tak to si děláte prdel, to jsou pánové Amazon. Pěkný, no, Borisi, vole, nesklameš prostě nikdy. Prostě Borisová musí všude hodit kabanovská normálně, prostě klasika. Takže ona mi říkala, že se jí úplně nespalo nejlíp, jako v osobáku. Té trojkou jsem nechtěl jsem jet, protože to je prostě nadlouho, musíte mít čas a trpělivost a mít to fakt rádi, což já teda mám, ale čas jsem neměl zrovna, protože teďko toho mám víc, než bych chtěl. A tak jsem začal koukat po něčem větším. No a narazil jsem na to, že vlastně T4 jsem měl a já už jsem říkal, že nechci žádný Volkswagen, jo, ale prostě co jiného si koupit, jo. Prostě pro mě je to atraktivní tohle z toho jako a T4 jsem nechtěl z toho důvodu, je to zase teda spolehlivý auto, je to daleko víc spolehlivější než T5, ale prostě je to starý, jo. A už jsem to měl, mě se v tom vždycky jezdilo dobře, ale prostě chtěl jsem něco novějšího, když už to teda budu kupovat a chtěl jsem něco ve výbavě. Tak jsem prostě skončil u tohohle, jo. Ještě než se posuneme dál ve videu, tak tady mám reklamní vsuvku, jako tomu bylo u Porsche. Tentokrát jde o Multivana, takže jsem našel podobný auto Multivanu. Jde teda o T5 taky, akorát Kalifornii, která měla totální škodu. A díky serveru zkontroluj si auto.cz od společnosti CBA můžeme zjistit, že to byla totální škoda. A opravdu to auto nevypadá hezky. Myslím si, že like by to vůbec nepoznal. Určitě ne z fotek. Takže tady máme nějaký fotky. V Německu to bylo naceněné na totální škodu. Máme tady i záznam o kilometrech, že od roku 2013, kdy se stala ta nehoda, až do roku 2020 to auto najelo pouze 500 kilometrů necelých, jo. Takže to je docela zajímavý. V Německu to byla ekonomická totální havárie ve 44 tisících kilometrech a byla naceněna na 63 025 €. Je to konkrétní částka a jde teda o 1,6 milion korun, tuším, že byla ta škoda, takže opravdu totálka. A tady v Česku se prodávalo za 649 tisíc, jo. To auto je opravený. Jsou tady fotky, bylo to na inzerci, už to tam bohužel není, takže čerpám tadyhle z toho. Takže myslím si, že se vyplatí opravdu pár stovek investovat, samozřejmě ne na každý auto, který si vyberem, ale který chceme opravdu koupit, tak si ho prověřit tadyhle způsobem. Já jsem to stejně tak udělal u tohohle z toho mulťáka, takže jsem zjistil, že bylo měné čelní okno, to jsem věděl, protože není originál. Vlastně v tuhle chvíli, co natáčím tohle video, tak auto bylo už v lakovně, takže jsem měl možnost se přesvědčit o tom, že opravdu to nekecá, protože tohle auto ještě mělo záznam o tom, že mělo nějakou škodu vlastně na bok, tuším za nějakých 40 tisíc, ale na spolujezdcovy dveře a na šoupačky. Ty jsou červený původně, protože se to brousilo, takže se na to přišlo. Opravdu to teda souhlasí, takže za mě můžu jedině doporučit. A pro mě teda bylo dost překvapující to, že to píše přesné ceny vlastně těch oprav. A dokonce si můžeme dohledat fotky i z těch inzercí. Nebo když je aktuálně to auto v inzerci někde, tak tam vyjede i ten inzerát, vlastně print screen těch inzerátů, což mi přijde zajímavý. Aspoň rovnou víte, od čeho dát ruce pryč, nebo
co teda koupit. Takže kdo si kupujete auto, nebo v budoucnu si budete kupovat auto, za mě doporučuji cbia.cz nebo zkontroluj si auto.cz. Za mě to funguje skvěle, sám jsem to využil a teďko se vrhneme teda na mulťáka dál. Takže skončil jsem u tohohle, je to T5. Mnozí hlásy budou klepat na čelo, jo, co jsem si to koupil. Že je to 128 kW a je to v automatu, jo. Ale nenechte se mýlit, ten automat je udělaný, takže to řadí úplně nádherně, to bylo rozhodující pro mě. No zdor, ty jsi žalá hezký pejsek. Já vlastně můžu dělat i tohle, jo. Koukejte na to, to je prostě skvělá věc. Já tady nemám klíč, ale... Ježiš, ten hezký pejsek je i tady, ale... Jak je tohleto možný? Já tě nevidím. Ty jsi ale hezký pejsek, no jo. Hele, a tím, že to má teda nějakou výbavu, tak já můžu udělat tohle. A to je prostě skvělý. Sice to nebude skvělý, až se to... prostě rozbije, jo, ale je to skvělý. Že jo, Borisi, líbí se ti to, líbí, jo, to je pokojíček, vej, to je pokojíček, no jo, pojď sem, no jo, to bude vypadat, viď, po tobě tady, až tam skočíš mokrát, to bude krásný, no jo. No jo, Borisová v divočině, v lese, no jo. Tak vyskoč tam. Ty vole, jsi dobrý pes. No, takže to jsem teda odbočil, jo. Ale to auto teda je zlískaný z venku. Ale to mi nevadí, to se všechno dá řešit. Pro mě bylo důležité, aby to bylo motorově jako v pohodě. A co se týká té tý převodovky, tak jsem jako ve finále rád, že to je v automatu, jo. Protože já jsem si na to za poslední dobu hrozně zvyk a jsem líný prostě asi řadit, nevím. A všechny auta vlastně teďko na nějaký normální ježdění mám v automatu, takže za mě super věc jako. Je tady ten starší, není tady DSGčko ještě. Takže si myslím, že by to nemuselo být zas úplně tak třeba jako poruchový, nevím. Prostě bylo do toho nasypáno, dělali to někde na Moravě, takže snad to bude dobrý. A zatím to řadí fakt jako nádherně a jsem z toho nadšenej. Jak jsem se toho bál, tak prostě tohle mě dostalo. A motor, dělaná hlava tam byla, nějaký drobnosti ještě, takže to by snad taky mělo být na chvíli v pohodě, ale tak když tak se to prostě nechá udělat. No já prostě jako... Jo, zase je to auto prostě, který jsem teda chtěl. A když už to mám teda otevřený, tak vám ukážu tady, tu sedačku k tomu taky mám. Dostanu se k tomu, co to dřív bylo za auto, jo. Jo, ta výbava je prostě úplně skvělá, to, co jsem si vždycky jako tak nějak u takovéhleho auta přál. Má to i šíbr, kam zachcelo už, jo, klasicky. Takže vás můžu úplně ujistit na 100%, že mi tam zachčije. Jo, že budu se tomu snažit předcházet, ale vyčistit ty kanálky a tohle, ale víte, jaký mám štěstí na zatejkání do auta. Tady další věci, jo. Když si tady kouknem tady na tu stranu, ta sedačka není úplně nejhorší, toho řidiče to všechno půjde vyčistit, je to teda špinavý, ale výbava hezká, na multiáčka prostě jako parádní, akorát to nemá to, co jsem chtěl, co byla podmínka, ale když jsem se v tom projel a tak prostě jsem od toho upustil a navíc to jde dodělat, tak to nemá nezávislý topení. Má to ten příhřev, ale dá se to prý dodělat, já už jsem si o tom něco málo čet, takže to bych chtěl dodělat potom. Má to ty lepší budíky, má to vlastně tamhle ukazatel oleje, vlastně napětí na baterce. A má to hezký dekor, tady se to loupe, to všechno tak nějak jako si zase ukážeme, je to auto, na kterém je teda práce. Ale má to tadyhle ty věci, jo, takový ty, na kterých já ujíždím. Má to botexový koberečky, jo. Pojď sem, Borisi. Pojď sem. Co tam máš? Ty, pojď sem. Zajď dovnitř, nebudeš tady lovit prasata divoký. Nebudeš. Do pokojíčku tady budeš. Tak, budu se spolu zavřeli do pokojíčku. Má to bavorácká kola, jo. Prostě 5x120. Nevěřil jsem, jak velký problém je sehnat kola 5x120. Hezký.
prostě nevím, je mi líto bavoráčníků, nemají prostě na výběr hezký kola. Jsou tam tady ty. Asi to nechám jako zimáky, tady na to jsou nový gumy, ale necháme asi jako zimáky. Tady se dostáváme k těm vadám, tady prostě bylo nacováno do zítky. Ale buď to půjde vyrovnat, což si myslím, že je menší pravděpodobnost. Spíš se to bude muset říznout a dám to ke klempířovi, aby to prostě udělal. Tohle to neřeším, to se vyto a bude to cajk. Jinak to auto není podílkovaný, jo, což je dobrý, má už to tady nějaký zatmavený věci, stěrač do pryč půjde. Ale proč to má takovouhle výbavu? Jo? Já se furt jako ty highliny sehnat a to, není to úplně nic lehkýho. Ty auta moc jako nejsou, a když jsou, tak jsou za hrozně velký peníze, kolikrát. A já jsem o tom začal trošku pátrat, proč to má i tak málo najeto, což je jako pravdivý údaj, který jsem si ověřoval. Má to najeto 230 tisíc. A tady to vám může napovědět, kde to dřív jezdilo, protože nasvědčuje tomu i víc věcí, není to jenom jako podznáček, ale Volkswagen, jako fabrický auta, když jsem tam byl, tak mají vždycky černý auta a mají je plně nařáchlý. Ty vlastně ty transportéry v tom Hanoveru, když nás tam vlastně provázeli po té fabrice. Všechny tady ty teda věci nasvědčují tomu, že to bylo fabrický auto v Hanoveru. Za což jsem teda taky rád, což je jako velká paráda. Navíc teda zepředu, když se koukneme, tak to má Big Xenony. Jo, to jsem nevěděl, že oni jsou Project Swan, má tady štítek Project Swan. Takže jako za to jsem byl taky velice rád. Kde je jako všímavější? Může si všimnout, že auto už je o něco málo níže. Jo, nevšímáme si tamhle toho tý tramvaje. To se vyladí podložkama ještě. Ale auto je níž. A je tam HR-ko podvozek a jsou tam i bachový pružiny na tom. Jo, takže velká paráda. Já jsem... Prostě krabice snížená je dobrá. Jo, jinak tady ještě zepředu má to ty parkovací senzory, to samý vzadu teda, tady to je taky odřený. Jo, takže nějaká lakovací práce a takovéhle věci tam musí proběhnout. Tady to má vlastně to lanko v prčicích. Borisová, no nazdár, no počkej, zůstaň tam. A tady to mě teda dostalo. Sice to jako neplánuju, jo, ale... Budeš tam jezdit, když tě připoutám. To je dobrý, jako. To je hezu tohle. No, takže já jsem... Sakra. Já jsem připraven na každou situaci teďko. Jo. Ale nechceš mít okopaný sedačky. Nechceš prostě. Stačíš ty, kde to zapelicháš a zasvinčíš, že jo? No jo, no, ježiš, ty jsi to vždycky pěcet. No, takže takhle, nevím, co tady je ještě special na tom. Hej, vzadu teda tu druhou sedačku mám. Tu kůži chci zkusit vyčistit, zrenovat, protože tohle je fakt jako v tragickém stavu. To samý ta stropnice, takže budou zase další videa s čištěním. Snad mě za to neukamenujte, ale prostě to k tomu patří, aby jsme to dali dohromady. No a... Jo, tady to prostě... Jo, ono to dojede. Tak, dobře se to... A co mě teda překvapilo, má to dokonce i dověr toho kufru, jo, tady. Já se s tím zblázním, budeš si, ty vole, hezu. No, takže, jo, to jsem vám chtěl ukázat, má to takhle ten elektrický dověr toho kufru. Jo, jak to udělal ten zvuk, no. Nevím, jako k čemu to je teda dobrý, ale takhle, no. Každopádně je na tom práce, ale základ je to pro mě dobrý. Bylo to za hezký peníze, pro mě, teda v mých očích. Já jsem jako škrt, ale bylo to za dobrý peníze. A tadyhle z ty mouchy, co to má, tak to je prostě řešitelný. No a pro mě je to dobrý základ na nějaký tunění. A jsem hrozně rád, že je to... černý auto, který jsem nikdy neměl. Konečně se mi splnilo mít černý auto, akorát si nejsem jistý, jestli byla správná volba mít černý auto takhle velký. Jo, takže... Takže to teprve uvidíme, protože je leštit to potom. A udržet to v nějakém stavu, aby to bylo hezký, tak to bude teda asi nadlidský úkol. Ale mám rád výzvy, takže...
půjdeme do toho, no. Já se na to hrozně těším. Mě se s těma autama jezdilo prostě dobře a nikdy jsem to neměl takhle teda vybavení, což teda já jsem hrozně rád, že to tentokrát dopadlo a konečně mám černý auto se světlým vnitřkem, i když třeba na camping a takovýhle věci to není úplně jako nejlepší volba, ale zase rád čistím, takže já jsem takový makovec a myslím si, že to bude udržitelný jako v nějakém stavu a dá se na tom dělat plno věcí. Když by mě to přestalo třeba bavit takhle zepředu, tak se to dá přestavit na ten novější předek nebo na vlastně té šestku a už to dělají, jako viděl jsem to několikrát, nevím, jestli touhle cestou chci jít, momentálně asi určitě ne, protože to stojí nějaký peníze, spíš to chci dát dohromady jako tu karoserii, jako aby to bylo hezký a doladit to. Nějakou vizi s tím opravdu mám, kterou bych chtěl, má to i tažný, jo. Nevím, jestli je teda dobrý tažný jako za ten automat, určitě asi jako ne, ale myslím si, že jednu cestu do Vortu s Poršákem by to mohlo vydržet. Jo, tam zpátky, když se s tím pojede rozumně. Takže to by se mi jako velice líbilo, dát za to prostě podvál a táhnout za tím Poršáka. To si myslím, že by bylo hezký kombo a tak no, tak snad se mi to splní. A teda já nechám udělat opravdu tadyhle ty upousáče, nějaký tadyhle ty oděrky, tohle udělat, aby to bylo hezký. A jo, a ještě tady chybí vlastně zrcátko, to je takový rozmrzklý tady no, trošku. Takže takhle no, tady ta strana dostala trošku víc, navíc tady je to škráblý od nějakého klíče, jako no, asi nějaký vandalismus, jo, proběh. Ale so far so good. Takže tohle je teda moje nová daily kára. Já jsem fakt nemocnej, ale vždycky, když se něco jako posere takhle nějak, že prostě se mi nedaří jako v osobním životě nebo takhle nějak, já nevím, jak to mám říct, prostě tak já se musím vylečit tím, že koupím nějakou kaši a dávám ji dohromady. Představím si to k obrazu svému, i když už si nechci opravdu přestat, kéž by se mi začalo dařit i v jiných věcech, jo, a abych nemusel kupovat tadyhle z ty kaše, jo. Ale prostě není mi to zatím přáno, tak snad to tak dopadne, ale aspoň mám co dělat, zima bude dlouhá, teďko máme, hele, 3. myslím, že je, 3. října. Já to teda mám, já nevím, týden, nějak tak, skoro necelý týden. Už jsem s tím něco ujel a je to boží, baví mě to a je to lepší jak ta kadina, co si budem povídat. Takže tak no, a budu se věnovat tomuhle a bude to dobrý no, takže dejte mi vědět, co si myslíte, že jsem makovec, to tam napište. A tak no, takže vidíme se u dalšího videa, tohle se bylo fakt jenom takový úvodní, co se událo, co se neudálo, no, co je novýho, protože tyko dlouho nebyl videa, ale já nevím, kdy vy to uvidíte, já to možná dám později, jo. Já fakt nevím, mějte se hezky, ahoj.